pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Tak co, vole, co tvoje stará? No, je stará, no. Moje taky. Jsem si dneska koupil spodní pradlo. A já si půjču od manželky. Já taky. Hej, Ty vole, tak asi máme stejnou ženu. asi jo. It's giving nonchalant dreadhead tady. A jinak, co jsi za spodní pradlo? No, manžel tam vždycky. Ty vole. Teď se mám přejel, paní. Ty vole, No. měl si vzít sebou, ty vole. Jo, tady dozadu, víš co myslím, víš co myslím. Tak co? No co by? No, to No. spodní prádlo, tak já mám nejradši s leopardním potiskem. Blondý glamour. Dobrý, soustřeďte na práci, vole. Já doufám, že se to nenatáčí teďka, protože teďka ti tady jdu říct velice osobní věc. No. Já nosím tanga, kámo. Ale neříkej to nikomu. Já to nosím taky tanga, já to nosím místo na prsenky. Fakt? Jo. Ty vole. Ano, prosím. Dobře, jak se jmenujete? Jak se jmenujete? Dobře, vyřídím. Delta 112. Máme tady hlášení od paní, že viděla kněze, jak krade Bibli z křesťanských potřeb na Vurmorově 16. Halo, dovolá. Dobře. Vurmerova 15. Jedem tam, jdem to omrknout. Ty vole, nějaká mrtka. Já jsem si jako zajil. Nevím, co vás volá? Co chceš? Dobrý, jedem tam, furt jedem. Hej, máš zařazený tanga. Moje Bible. Takže já jsem teda toho kněze viděl, jak běžel z toho storu a měl v sebou moji knihu v ruce. Moje Bible byla fakt velice vzácná pro mě a borec mi ji prostě ukradl. Takže chci policii, ať mě ji vrátí zpátky. Hej! Beze mě. Tak fajn. Ruce za záda. A na zem. Že doufám, že bude v pohodě.
Takže já jsem papež Bonifác a moc lituji svých hříchů, že jsem se rozhodl ukrást tuto Bibli. Bohužel jsem se až moc koukal na policii fakty a chtěl jsem to vyzkoušet real life. Takže čau dětka, tady Valča a Julča. A na závěr bychom chtěli ze srdce poděkovat Beyoncé, že nám prostě, že díky ní jsme dokázali vůbec natočit tohle video. Díky ní můžeme dělat tu tvorbu, co teď děláme. Bez ní bychom to nedokázali. Ona je naše největší inspirace. Miluju tě, Beyoncé. Miluju tě. Taky.